Tuto chvíli dávám pokyn startérovi a byl startoval 9. závěrečný dostih dnešního odpoledne cross country Cipíska Steeplechase cross country 3. kategorie na 4200 metrů. Cross country Cipíska byla odstartována. Takže účastníci závěrečného dostihu v tuto chvíli překonali první překážku, živý plot. Čele dostihu je Cim. Dále potom Zugor. Českink zhruba na třetí, čtvrté pozici. Zulejka je v popředí. Dále potom Kimene, pole uzavírá a v tuto chvíli Levin. Ve vedení je Cim. Na druhé pozici Českink, Sapfo. A společně s ním je tam Zulejka, dále Rain Magna. Kinkov Grácie, Kimene a Zugor, dále Valdegi a Levin pole uzavírá. Po malém vodním příkopu budou chodně překonávat prodloužený taxisův příkop. V čele je Cim, ze stáje dostuje centrum Zámrz, doktor Bruna, dále Zulejka a Sapfo, Rain Magna, Českink, Valdegi, Kimene, Kinkov Grácie, Zugor a Levin. Zatím velice vyrovnané pole, irská lavice. A všichni si s tím poradili a pokračují v dostihu. Nikdo výrazně nestratil na této překážce. Cim stále v čele, Zulejka druhá, Sapfo třetí. Rain Magna, Českink, Kimene, Valdegi, Kinkov Grácie, Zugor a Levin. Popkovický skok po jejich absolvování. Jezdci ostře zatočí na pravou ruku za lesík, kde čeká francouzský skok, takže profil začátku tohoto dostihu víceméně kopíruje profil Velké Pardubické. V tuto chvíli koně za lesem, francouzský skok. Všichni účastníci překonali. Zulejka v tuto chvíli v popředí za lesíkem. Rovněž tak Sapfo, Valdegi. Zhruba na třetí, čtvrté pozici Jesking Cim. Ve středu pole Kimene. Pozavírá v tuto chvíli Kinkov Grácie Levin. Malé zahrádky. Cim opět v čele, Zulejka druhá, Valdegi na třetím místě, ale v tuto chvíli točení na anglický skok trošku zamíchal pořadím. Zulejka, Cim na druhém místě, Sapfo, Valdegi, Kinkov Grácie, Levin. Pouzavírá v tuto chvíli Rain Magna. Zulejka ze stáje Luka Vedral a Cim z dosvědět centra Zámrz, doktor Bruna na vedoucích pozicích, dále Sapfo ze stáje KK Metal, následuje Českin Kimene, Valdegi Levin a trojice Kinkov Grácie, Rain Magna a Zugor. Koně mají za sebou živý plot s příkopem, Poplerův skok je další překážkou. Stálo se, že tam udělala mírnou chybu Zulejka, ale je v tuto chvíli druhá, takže stále si hlídá to čelo. Cim v tuto chvíli na první pozici, Zulejka druhá, dále Českink, Sapfo a Kimene. To je vedoucí pětice, následuje Valdegi, Zugor. Živý plot u hangáru. Anglický skok, velký anglický skok. Zugor a na druhém místě Zulejka, která v tuto chvíli zrychlila tempo a posunula se do čela společně s Sapfo, suchý příkop mezi břízkami a dvojice Zulejka a Sapfo se vzdalují svým soupeřům, nicméně Zugor se posunul zhruba na pátou pozici, je tam ještě Cim, nevzdává se Rain Magna, dále Českin Kimene, Valdegi, Kinkov Grácie a Levin na těch posledních pozicích, ale zatím stále velice vyrovnané pole. Malý Havlův skok a přes oranici koně zaměří na travnatý ovál, kde budou absolvovat poslední trojici steeplechase skoku. Zulejka ze stáje Luka Vedral s jockeyem Josefem Bartošem mladším v čele. Zulejka točí na travnatý ovál jako první. Dále je tam Zugor a Sapfo. Rain Magna na čtvrté pozici a v této fázi dostihu se roztahuje pole. Za Rain Magna následuje Českink, Cim, dále Kimene, Levin, Valdegi a Kinkov Grácie. Koně vbíhají do oblouku před cílovou rovinou, v čele dostihu Zulejka, ale Zugor v tuto chvíli druhý, na třetím místě Sapfo.
Tato trojice překonala předposlední překážku, za ní potom zbytek pole Rein Magnat, Sim Kimene a dále potom Českin, který zdá se nestíhá to tempo vedoucích koní. Dále Levin, King of Grácie a Valdegi, koně točí do prostoru cílové roviny. Poslední steeplechase skok v čele dostuje Zugor, zase Ežet Praxová společnost. Zugor, Zulejka a Safo, vedoucí trojice. Jak to bude v samotné cílové rovině, zhruba 200 metrů před cílem, ještě Zulejka se nevzdává, snaží se zaútočit na Zugora, ale Zugor je v tuto chvíli stále první. Zugor a Zulejka bojují o vítězství v dnešním závěrečném dostihu a zdá se, že nakonec to bude Zugor, ze stáje Ežet Praxová společnost s žokejem Tomasem Bojerem, takže náhradní jezdec se osvědčil trenér Celence Horákové a Zugora dovádí do prostoru cíle jako prvního. Dále potom Zulejka, třetí Cim, na čtvrté pozici King of Grácie, na pátém místě Kimene, dále proběhli cílem Levin, Rein Magna a Safo, ještě Valdegi a v cílové rovině kráčí zadržený kůň, kterým je Chess King.